Dobrý den, nacházíme se v podkroví budovy Nové radnice. Zhruba 5 metrů pode mnou zasedá Rada města Brna a potom o kousek dál zastupitelé při svých pravidelných schůzích. Zde v podkroví, pravděpodobně na tomto místě, existovala před více než 200 roky meteorologická pozorovatelna Ferdinanda Knittelmayera. Tento pán zde v letech 1799 až 1812 pětkrát denně pozoroval počasí. Měl tady teploměr a barometr, podle korouhovičky na kostele svatého Jakuba určoval směr větru, rychlost větru určoval podle pocitu na tváři a také zaznamenával vzhled oblačnosti. V letech 1799 až 1812 tak vznikla nejdelší řada pozorování meteorologické situace zde v moravské metropoli. Jako mávnutím kouzelného proutku jsme se ocitli na Dominikánském náměstí, abych vám ukázal, kde se ona, meteorologická pozorovatelna, nacházela. Je to tamto okénko oválné v tom portálu v sousedství kostela. Tak se někdy na něj podívejte.